Možná, že té radosti bylo příliš. Možná, že přišla o trochu dřív, než bylo zdrávo. Faktem totiž zůstává, že 6. června zažila Sparta šok. Ve finále posledního československého poháru nastoupila proti nováčkovi budoucí nejvyšší slovenské fotbalové ligy, prvnímu FC Košice. A než se stačila vzpamatovat, prohrávala 0-2. Potom vykřesal naději, kdo jiný než jarní spása Roman Vonášek, a v Poštorné všichni očekávali zvrat. Jenže Sparta už gól nevstřelila. Naopak svěřenci bývalého spartianského trenéra Zachara přidali ve druhém poločase další 3 kousky a celkové skóre 1-5 omráčilo nejen letenské fanoušky. A tak místo druhého poháru v řadě si z posledního federálního klání vezla Sparta pěknou ostudu. A výrok brankáře Kouby byl jednoznačný. Já nevím, no, asi říká, že po tom posvícení bývá sračka.